900 korun Karolínek poprvé. Nad litr nejdu. A 1000 korun Karolínek poprvé. V tuhle tu chvíli to dražím já pro sebe za 1000 korun. I takovýmto originálním a zábavným způsobem dražil v sobotu 28. listopadu stand-up herec Karel Hynek umělecké předměty na dobročinné aukci Vsetínské diakonie. Ta měla na svém dražebním programu celkem 53 exponátů, které čekaly na své nové majitele. Peníze z aukce byly určeny na financování projektu s názvem Blíže k harmonii. Vlastně opět domov harmonie, který sice máme vybudovaný, dokonce jsme tam na stěhování, ale ještě ho nemáme vybavený. A v této chvíli potřebujeme dovybavit a ještě uhradit nějaké náklady s tím vznikem spojené, které v této chvíli vyčíslujeme přes 500 000, tak doufáme, že ta akce nám pomůže něco umořit. Dobročinná aukce se konala už po 7. v řadě a nás zajímalo, jestli její organizátoři dokáží dopředu odhadnout, který z exponátů bude vydražen za nejvyšší částku. Dá se očekávat, že se může stát, že tou nejdražší bude dílo sochaře Otmara Olivy, šachová figurka koně. Ale protože ještě trošilinku je něco před námi, tak nechci předbíhat a těším se, že opravdu dosáhneme nějaké důstojné částky. Tip na šachovou figuru koně se nakonec ukázal jako správný. Dílo Otmara Olivy bylo vydraženo za 20 100 korun. Položka, která ale dosáhla největšího zhodnocení, byla kniha Jindřicha Štrejta Braziliáni z Česka s věnováním. Její vyvolávací cena 300 korun byla vydražena za 14 300 korun. Jak se vám daří schánět ty věci do té aukce? Přece jenom za tu dobu, co se věnujeme jednak sociální činnosti, jednak této aukci, máme kontakty a máme už pravidelné výtvarníky, kteří nám dávají svá díla. Otmar Oliva už nám dal několik svých děl například, takže takhle se nám daří sehnat části věcí a každý rok se objeví noví, kteří dávají třeba i ze svých domácích zásob. V závěrečném součtu letošního 7. ročníku dobročinné aukce Vsetínské diakonie se výtěžek vyšplhal na částku 144 950 korun. Ty pomohou při dovybavení domova seniorů Harmonie na Vsetínské ohradě. Děkujeme, gratulujeme.